Ahoj! Právě teď stojíme před vědecko-technickým parkem v Plzni, kde uvnitř probíhá šestý ročník plzeňského barcampu. Jako každý rok je tato akce pravidelně pořádána na téma programování, ale jedna změna se stala. A to je to, že je tato akce poprvé pořádána firmou Tech Heaven, nikoli předchozím organizátorem. Proto bych vám nyní rádi ukázal rozhovor s organizátory této akce a dle vám více info. Tak se na to pojďme podívat. Rád bych se vám představil Honzu Steinbacha, jednoho z organizátorů plzeňského barcampu, který teďka tady právě s námi sedí. A rovnou bych se tě rád zeptal na jednu otázku. Zkus nám nějakým způsobem popsat plzeňský barcamp v rychlosti a v kostce. Barcamp je nezisková akce, která se pořádá po celé České republice. Na barcamp se přednášky vybírají, hlasují se, může si přednášku vypsat kdokoliv. Dneska my tady máme 21 přednášek od 21 super speakerů a pojďme se podívat dovnitř. Teď jsme teda v centrální místnosti, kde je chill zona, tak taky jídelna, kde bude oběd a taky stánky partnerů, kterým tím to děkuju, hlavně Eurosoftwareu, Diebold Nixdorf a Beneš a Michl. Kromě toho jsou tady taky čáry, modrá vede do workshopové místnosti dozadu a zelená a žlutá do dalších dvou přednáškových sálů, tam se teď budeme podívat. A tady teda další dvě místnosti, žlutá a zelená, kde probíhají paralelně další přednášky. Já si myslím, že to bylo dobrý. Jako na začátku se to rozjíždělo trošku pomalej, ale nakonec tak už to bylo fajn. Mně přijde, že to bylo povedenější, než jsme si mysleli, že bude nakonec. Jsem rád, že jste letos dorazili a doufám, že se uvidíme buď na příštím ročníku barcampu, nebo taky na některý z našich dalších akcí. Pořádáme jak technický přednáškový večery, tak taky meetupy a další podobné akce. Takže se snad uvidíme tam. Zatím čau. Ahoj.